Jdeme na to! Je to tam, Rusáci se rozběhli po trati Pardalových běhu a zatím bez nejmenších problémů zdolávají první překážku. Je to tak, jdeme ladit chuť na rozpálený Pardalové sudy. Tady to vypadá na synchronizovaného delfína. Je to tři ryby jsou na druhé straně překážky, takže budeme pokračovat. Na překážku třetí tady si všimněte krásného fandění té jediné faninky, která pobíhá okolo výběhu a střílí jednu fotku za druhou do rodinného alba. A Hnusáci pokračují přes hladění piny. A tady je vidět ten trénink, ta fyzička. Opět bez většího zaváhání se dostávají přes první část překážky. Všichni tři Pardalové tohoto týmu. Hnusáci si udávají boty, uvidíme, co to s náma udělá. Zdá se, že jsme to přežili. Pojďme odladit barvu v tom našem vzorkovém sudu. Krásná práce, ano, všech třech členů týmu. A jdeme ladit na zev. Máme v podstatě odladěné celé pivo, takže už opravdu stačí ho jenom dokumy. Vyzvednout si svoji odměnu ve formě cíláví. Můžeme ladit, jsme všichni v týmě. Mezičas 2 minuty, 34 sekund, hovoří o velmi slušném výkonu. Máme zatím dvě písmena, konkrétně A a P. Teď máme další dvě písmena, R a L. Tady nám chybí dlouhé A a D. Dlouhé A a D nám chybí. Ještě to Dčko. Pojď, Paťo, to najdeš. Že vypadá, jde? To vypadá, že si Matějka zapomněl zopakovat na pecedu. Případně si musí tady počasit, aby mu přidali papěty. Ale dopadlo to dobře, máme 6 písmen. Máme 6 písmen, takže můžeme odladit název. A teď už sladká odměna na závěr. Pardalovo pivo. Čeká na vás, pánové, těšíte se na něj celý výběh a já věřím, že si ho dáte co nejrychleji. Takže první Pardal tohle týmu Rusáků stoupá vzhůru. Na zádech šťastná 13. A doma šťastná 15. Tak první Pardal padnul. No jo, pohodě. Jdeme. Pojď. Na první roku. Jdem. Další výstup. Jdem, Páťo. Je třeba pačit, páne, dopředu. Drž. Pořádně se mazlí s tou láví. Výborně. Druhý kousek je v žaludku. Mezičas 4.17. To vypadá, že by ještě tenhle týk mohl zautočit na dnešní nejlepší čas. Ovšem je třeba stoupat zůru rychleji. Pojď. Neboj se toho, prostě vstoupí vzhůru. Dobrý, ještě kousíček. Už nejrychlejší čas bohužel nebude. Jdeme, pojďte. Ale se podařilo zdolat tři lahve Pardala. Pojďte, výborně. Teď čas výběhu. Přesně po 4 minutách, 47 sekundách.